Bordelu. Tak pojď, kámo, kde jsi? Kde jsi, Johnny, pojď? Jedeme na ty Amury. Co si to táhneš? Ty nespíš pod spacákem. Tak pojď. A říkal jsem, že poštář brát nemusíš. Co pohle zase? Poštář se necháme. Tak vyrážíme, kamo. Jsi připravený na lov Amurů? Jo. Kamarád mi poslal asi 40 kilo kukuřice. A mám jí asi zhruba už měsíc a nebyl jsem schopný jí sdělat. Takže jsme vymysleli akci. Jedeme na Labe, kde natočíme a zkusíme pochytat pár Amurů. Je tak? Jo. Takže mise Amur začíná a my se uvidíme až u vody. Nás čeká zhruba skoro 3 hodiny cesta. Strašný. Vůbec se na to netěším, ale my to dáme. Jo. Let's go. Let's go. Cheers. To spadí. Rádi jim dáme na lož. Tady hladkýku. Tady to takhle položíme. Tady takhle. On dáme ty podběráky. Tyhle on dám. No, tady to polož. Tak ukážeme, co tam máme dobrýho. Hele. Jak už je to nacucaný krásně. To ne, ten mňam. Tak já ti ukážu jak. Fu, to smrdí. Máme si tu kamerku. Půjdeš tam, jak je tady kousek za mě. Můžeš zatáčet, jo? Jo. No, naber to hezky. To je těžký, viď? Není to jenom tak, ta kaprazina. To víš, vláčkař, slaboučkej, slaboučkej vláčko. Tak a teď jako katapult. Až na konci to chyť, tu tyč. Tak, no, ale nemusíš to házet na břeh, to musí do vody. A nezahoď mi tam tu lopatu. A pojď. Dobrý, jo, díky. Tak dobrý, já to asi udělám, ne? Co? Jo. Já jsem si to myslel. Ještě ne, už ne, radši. Prosím. Já nechci krmit tady pod nohy. Martí, jdi, Cezare. Tak zase pod nohy? Tak můžeš, no. Dobré. Tak díky. Hezky. A to už bylo lepší, jo? Tak ukáž. Směrem na tu ceduli. Katapult. Ještě dál. Thank you.
takhle to tam namrzky všechno. Si jdu odpočinout, když tady mám makáče. No, přidej. Jdeme na ty ruce. To je pohoda. Víc vlastního nohu. Dál to dávej. Co jsi? Jsi tomu byča. Jede, rychle. Podrž ho. Brzdičku. Prud nahoru. Hezky, kámo, máš tam berlibu. To bude kapr. Co ta brza, nesmíš mu povolit? Dobrý, máš to akorát. To a to má jízda. Kámo. To je amor. Myslíš, že jo? Jo, netahá. Netahá? Tak pojď. Ne, já si myslím, to je kapr spíš. Tady jsme měli políčeno na kapra. Protože tady jsme hodili přece pár kuliček v montáži. Tak jsem na to zvědavej. Jseš úplně natěšený, já taky. Nepovoluj, když jdeš dolů, Martinku, moc. Musíš rychle dotáčet. Jo, pozor. Bacha na něj. Jede tam do křoví. Špičku nahoru. Tak, správně. Dobře děláš. On vyjede, neboj. Když tak máme prsačky, zajdem tam. Není ve vásce? Co? Není? Tak zdolávej. Musíš ho tahat k sobě, furt. Dobře jdeš. Nepovoluj mu hlavně. Už je ve vásce? Ne, není. Zatáhá na kapra, letím pro podběrák. Máš už ho tady? Jo. Ukáž. To bude podle mě kapr. Jo. Že jo? Jo. No tak tady jsme měli na kapříka. Jo, pěknej. Dobrý. Kapříka. No, super. Tak to rozjel, viď? Uj. Jo, ty jsi rybář. Tak už je asi líp, viď? Už jsi zapomněl na zoubek? Ještě furt ne. Tak pojď, já tě ho podeberu. Krásnej. Ukáž. Jo. Super. Ty jsi tak šikovnej. Já bejt holka, tak se do tebe asi zamiluju. Co? Boty máš? Už zase, Marťas. Ukáž to, já jsem myslel, že jsi je teď fakt vzal. On si je fakt zase nevzal. Ty jsi Edo. Ale rybu hlavně, že mám rybu. Tak to jo. Akorát mamina nás zase zastřelí. Tak super, hele. Tam. Ještě ho pojď. Já se dal si vzít potej. Já si myslím, že už by si mohl. No. Chvátej. Pojď, ukaž nám ho. Berlibu. Já teď si dostal malým parfacek. Luka. Teda. Co nám k tomu řekneš, lovče? Já vím, že je moc krásnej. Sníme ho? No. Tak jo. Uděláme fotečku a půjdeme ho pustit. Jo. Šikovný. Dobrý, to nemusí zapínat. Když to vemeš za ty uši, on nevypadne z toho vrtu. Co to tam jako zavřelíš.
jsou tady na kraji a jdeme tam dokolo. No, nechci na kraji, když jsi zadal moc dohody na kraji. Nechci na kraji. Teda ty funíš jak starý chlap. Dobrá plochka, viď? Šikovnej. Teď to jdeme přepíchnout. Můžeš jít zase lehnout. A čekat na zoubkovou vílu. Ano. A to už je lepší. Pojď rychle. Nevím, no, si jo. Otáčíš, že ti kousek dál. Ne, takhle po náhozu. No, po náhozu, veď. Jo, to vypadá. Amura. Konečně. A malýho ale. Malýho. To se uvidí, on ten Amur. Bojuje až u břehu vždycky. Ten lump, no. Chceš mít hezky vylezenou brzdu, protože kdykoliv může vyrazit. To byla jízda, veď? Jo. Hned po náhodu. No. Pozor. Je to tlouh. Natoč to, natoč to, na vodu, na vodu. To není tlouh, kámo. To je Amur, brutální. Natoč to na vodě. Podívej to dělo. Podívej. Počkej. Ještě kousek zase vyrazí, dívej. To je blázen. Jo, ty krása, tak plute. No, ty krása. Ten je, viď? Jo, ten bude bobří. Krásu, už ho nemůžu ani zvednout. Chci tě natáhnout, jo? Ještě taky kousek takhle za mě. Já bych se chtěl zvolat. Ještě kousek jde za mě, Martísku. Ještě tam kousek dejš. Tak dobrý, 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 takhle. Dobrý, a hezky koukej na to, no. Kousek níž tu kameru, jo? To se vystartuje, že jo? Jo, hele. Krása. To jsem chtěl by, viď? Ty krása. To je bojovník, to víš. Amur je, no. Rusák. Tati, to je Amur jako prase. To je obrovský, jo? Jinak zase sám on se výhru dělá to. To je metrová ryba. To je metrovej, no. A neviď. To je skvělý. Už nebolí ručička. Zase vyjede, koukej. Ačkej, já si připravím odběrák. Já bych si ho chvilku chtěl potom, zkusit. Potom, hodíš si taky. Pozor se za radí. To se čeká, že to vyjede někde jinde. Vidíš, hele, a už zase jede. Musí se dávat pozor, no. Se Amur, na začátku to vypadá jako čudla.
a pak umřel. A pak to tam napálí úplně. Kuky na vodu. Ho nevytáhnem na břeh. Jak bláznivý. Ho nevytáhnem na vodu. Na břeh? No. Vytáhnem. Kolikrát vyskočí i z podběráku ještě. Jo, to vím. To jsem viděl někde. Jo. Teda, ale je to boj, to je teda masakr. Ale zase vystartuje, koukej. No, už je utahaný. Ale... Potom se musí opatrně nějaký s amurem na břehu. Opouštět ho. A hned natáčíš, koukej, jak natáčíš. A hned s ním do vody. No, můžeš rychle se s ním vyfotit, natočit, ale musíš opatrně, protože je strašně unavený. Protože do toho boje dá vždycky všechno. Úplně všechno. A já taky, už mě bolí fakt ruka. Hele, to už se povoluje. Jak to vzal, viď, do jízdy, krásně. Hele. On ví, nenechal tam vajet do týště. Nenechal, do stulíku, ne. Hele, už no. Tady mám, teda, ten má metr určitě. Jo. Ten je veliký, hned na poprvý a takovýhle selátko. Tak ty kráso. Ty už nějakých, kolik tam je na kameře? 59. Jaký 10 minut už doláváme? Jo, 10 minut. 9. 9 až je... Tylo, pojď dolů. 10 sekund. Ne, do stůlíku ne. On ví, kde... Je to možný? On prostě ví, kde jsou ty. Kam ty. Kam může se... Tak už musím ho trošku vzít, protože jsme tady byli týden. To ti nevejde do toho podběráku skoro. Tam. Jo. Tady obří. Jo. Tady se kam natáčíš ty. Ty vždycky otočíš úplně kam jinam. Při tu kameru. Ty krásu, jo. Amor. Teď jsem si teda oddych. Ten mi dal válečník. Tak co, Arťo? To nevíš? Jo. Konečně jsem uviděl prvního velkého amura. Tak se jdem s ním vyfotit? Jo. Upí. Tam, takovýho obrovskýho amura. To jsme ani jeden nečekali, že hned takhle na start dáme takovýhle dělo tady. To pecka, viď? Jo. Dívejte se na tu bombici. Neskutečný. Viď, Martio? Kormidlo. Takový dělo. Ten nám dal. Paráda. Super začátek. Tak, my se rychle vyfotíme. Pojď, to běží tamhle, Martio. Tak, a je to. Jdeme ho rychle pustit. Ráčka. A ne teda, fakt. Vemeš tu kameru, Marťo? Vemeš tu kameru? Běží pořád, jo? Nechno mé běže. Kluci. Jdeme pustit fešek. Ještě jednoho. A jak jsem říkal, tak při pouštění... Amurů musíte být hodně opatrný. Fakt počkat, až odplave. Ale teda nádherný. Podívejte. Tak já ho tady položím. Tak.
Teď to chvilku potrvá. Ty kousek dál. To je pravda. Ne, hele. Na mě. Tak super. To je vidět, že jsme se chovali obezřetně. A k němu okamžitě odplul, což je super. To je dobrý znamení, máme to najetý. Tak jo, jdu tam dát novou plovečku. Bylo to narovný rig a paradoxně dal jsem na pravý prut jsem dal sladkou plovku, banánovou, a na levej, na který ten amur přišel, zkusím nemrskat Martinku chvilku, nemrskej s tím chvilku, tak na ten levej, na který ten amur přišel, byla pepřová bílá popka. Zajímavý, co? Tak dej. Řekni něco taky. Jak se ti to líbilo? Prvního amura velkýho v životě si viděl. Co? Super. Super, viď? Tak to tam jdem rychle lísknout zpátky. Jo. Abych tam měl hlavu. Důležitá ještě věc, jdu to tam nahodit zpátky. Tak musíte na amurech udržovat ten háček pořád úplně co nejvíc ostrý. Protože amur má tu tlamku strašně tvrdou. A je důležitý, aby se mu to tam pokaždý zapíchlo. Aby vám po cestě nikde nespad. Takže doostřím, bílá popka připravená, pepřová, a budeme to tam nahodit. Martinek už má taky chuť chytat, což je super. A jinak, dobré ráno. A pozor, Martinek má novou informaci. Už mi nebolí moc zoubek. Už tě nebolí, viď? Víš, drogy pomohly. No, zkusíme. Monster River ve verzi Cold Water nebo Active, to je stejný. A jdeme jim to tam položit. A minule to začalo taky tlouštěm. Pamatuješ? Jo. No. Minule to začalo tlouštěm a skončilo to krásným amurem. Tak to jdem zase nahodit. Tak chtěl jsem vám ukázat nějaký montáže na amury, ale nějak se mnou spolupracují ty kaňouři. Takže stejně většinu ryb, co jsme tady chytili, nebo vlastně všechny, tak byly na Ronny Rig. Zkoušel jsem i speciální úpravu návazce na amury. To je takový fígl s plovkou, kdy dáte malý broček hned za plovku, aby ta plovka nebyla moc vysoko nad dnem a ten amur měl větší šanci to nasát. I to nepomohlo. Takže házím vidle do žita, nebo jak se to říká, ne do žita, ale do vody. A nasadím klasickou labskou zbraň. To je jedna koule 24 mm samotná. K tomu pár kuliček okolo. Stejně jsme tady už jenom do zítra. Zkusíme to na nějakého většího kapra a buď přijde, nebo ne, a pojedeme bez ryby už domů.
Takže tak. Já už to mám nachystaný, štyrka, háček, potahovaná šňůrka, kterou vůbec nestahuju, nechávám takhle celou. Dělám to tak schválně, aby se to nemotalo. No to je všechno. Jdu to umotat. Už jsou zhruba 4 hodinky, 4 hodiny odpoledne. A někdy v 5-6 to tam nahodím a nechám to tam až do půlnoci. A děj se vůle boží. A Marťas? Tento bojkotuje. Zapomněl si doma míč fotbalovej, takže relax. No jo, i sportovci musí relaxovat. Jo, Marťo? Kámo, ten je ale hustej. Máš ho, kámo. Sumce. Ty jsi borec. Drž ho. Ty, tak už ho podeberem. Nahoru, nahoru. Ne, ty ho zvedáš. Musíš ke mně. Jo. Yes. Ty krásu sumík. Ty máš sumce, kámo. Krutý. Krutý. Ty jsi krutej. Jsi to tak přál, že jsi ho přivolal. Jo. Tak máš radost, viď? Jo. No vidíš. Tak pojď, tak hráme do podložky. Ty jo, hele, jak je mramorovej nádherně. Já uberu tu čelovku. Já jsem někdy na takhle velký sumce. Hele, a ten je pořádnej, viď? Jsi se chtěl jít podívat na strejdy, jak chytí sumce. A chyt si ho ty. Podívej ten kartáč, chceš si to? Já pojď si to jí sáhnout. Pojď. Ty jo. To já tam taky nechci sát. Natočíš to? Já mu to musím vyndat. Jsem to tady zamotalo celý. Tak 70 gumma. Jo, to je. Smíka. To je pěkně tlustý, jo. To? No tak ho ukáž, kámo. Dělej. Hustý. Já nevím, jak to já taky ne. Ten je pěkný. Hustý, kámo, takovýho fousáče. Nádhera. Ty jsi frájos. Pěkný. Na břicho pěkný. Viď, vypasenej. Tak ho půjdem pustit. Jo, uděláme ještě. Hele. Fotečku rychlou a pak ho půjdem pustit, jo? No, ještě ho trošku polej. Jo, ten je tlustej. Ten je narvanej, viď? Ten v pořádu asi kapra. No, ten už je ono. Hele. No, chvilku ho podrž. Hele, už odplul. Že nešel vůbec zvednout ten sumec, že měl takovýhle břicho. Velký byl? Hmm. To je zážitek, viď? To jo, ne. Co? A zničil nám celý návazec. Takže asi jdeme navazovat. Cože? Takže asi jdeme navazovat. Musíme to navázat. Aby jsme chytli ještě nějakou labskou mambu. Takže druhý sumce. Teď Amura. Už kapra. Dobrou. Amura. Řekni dobrou. Dobrou. Ne, hlubokým hlasem. Thank you.
Tak jo, už končíme. Stačilo, vy? Jo. Amuří mise se povedla tak na půl. Jednoho amura jsme velkýho chytli. Ještě že tak. Martinek nikdy takovýho velkýho neviděl, viď? Neviděl. No. Taky se nám povedlo, nebo Martinkovi, to, co si přál? Smet. Co jsi si přál? Chytit slunce. No. A chytil jsem si ho. Krásnýho velkýho taky, viď? Ten byl narvaný úplně naším bojlísem. Tím kukuřicí jsem mu šák na břicho a tam byly úplně kuličky. No, možná proto nám to pak tolik nebralo, protože ty sumci asi přijeli se nakrmit taky. No nic, brzo se zase uvidíme, my jedeme domů, mějte se, ahoj. Ahoj.